Vidíš tu dílu, můžeme se k ní podívat, co na to říkáš? Dobře, ale buďme opatrní. Může to být přecpané mrtvákami. Snad tam bude něco zajímavého. Už tu bloudíme pár dnů a nic zajímavého jsme zatím nenašli. Možná je tady někde nějaký tábl, stačí ho najít, ale teďka si radši podíváme k té díze. Oh, to je velká díra. Vidíš to taky, nebo tam někdo leží? Možná potřebuje naší pomoc. Půjdeme se k němu podívat. Možná je kouslej. Kdyby něco zkoušel, odstřelíme ho. Snad tam nepůjdem zbytečně. Možná má nějaký tábor a dostane nás do bezpečí. Hej, halo. Hej, halo. Jsi v pořádku? V pořádku. Možná on dlal. Zkusíme ho probudit. Kdo jste? A kde to sakra jsem? Já chtěli jsme ti pomoct. Takže to vypadá, že máš asi zlomenou nohu. Omlouvám se, ale pár měsíců jsem neviděl žádné lidi. Pomůžu ti. Dobře. Pojďte za mnou, ukážu vám můj bunkr. Jsme tady, to je ten bunkr. Není to žádný luxus, ale na tuhle domu to je v pohodě. Pojďte tady. Byla to takto dobře, je tady s Niklasem, jsme našli ten rozpadnutý budovy a pak jsme šli do nějakého zahnanického tabu, ale padlo to tak, že teďka používáme tady venku. Ok, budeme tady dělat hlídky, takže kdo se být první? Já si tu hlídku klidně vezmu, stejně se mi nechce spát. Ok, tak běž ven a tam nalevo. Dobře. A vám si pušku. A tady je možná hlídkovací věž. Půjdu tam. A super, už je tu i zbraň připravená. Samuel bude mít radost, protože jsem mu sehnal dobrý jídlo na zítra. Jak dlouho ti trvalo tohle místo nějak vybudovat? Měl jsi nějaký kamoše? Dělal jsem si to sám. Ale nedávno jsem potkal jednoho kámoše, který mi trochu pomohl předtím, asi tak 5 měsíců zpátky jsem měl skupinu lidí. A nevím, kde jsou, ale každým dnem se snažím je najít. Ach. To je smutný. Třeba na začátku, co se to stalo, měl jsem pár kámošů, bylo nás 5, ale po nějaký době jsem stanovali a přepadli nás mrtví a přežili jsme jen 2. A, tak aspoň čo tak, no. Hej, stoj! Kam si myslíš, že jdeš? Jdu za svým kamarádem, se kterým tu bydlím. Myslíš Samuela? Jo. Aha, my jsme mu dneska pomohli. Tak nás vzal k sobě. Dobře, tak já jdu, tak čau.